to the field. Jsou tam taky minimálně tři salony. Když už si nastavujeme ten uniformu, tak to tady takové. Máš to? Máš to? Mám. A Tomáš ten nepřijede. Jestli to mám rozhlasit blbý rozvoj, já každý dělám. Jo. Netinka je nejlepší z toho. Tohle slavnost, která je pro nás, pro všechny velmi důležitá a je pro nás jak srdeční, tak duchovní záležitostí. Děkuji vám všem, kdo jste tady zblízka, že jste se přišli podívat na to, jak se proměnila jedna ruina v krásnou novou stavbu. Paměť na to teď nestačí. Může prosím někdo říct si přesně klub? Klub vojenských veteránů. Děkuji. ZK vojenských vysloužilců. Děkuji. Vítám tady pana starostu obce Hořovičky, pana Fidese, kterého poprosím. V dávné historii svojím zrodu byla udržována, sloužila místním lidem, procesným, poutníkům a rozdávala všem víru. Jana Bártu, který je autorem projektu a který je také spolu se mnou členem sdružení. Dobrý den, vážení, já taky papír, protože přeci jenom je, budu mluvit o řadě faktů a abyste nepoplesli. Vážené dámy, vážení pánové, vážený pane faráři, pane starosto, páni z klubu vojenské historie. Dostalo se mi cti pronést při této příležitosti několik slov o blahoslaveném Karlu I. rakouském. A když dovolíte, tak v listopadu 1916 nastoupil na císařský a královský trůn. Svého těžkého úkolu se
se který byl postaven, se upřímně hodlal zhostit v hluboké víře, že je Bohem povolán zmírnit válečná utrpení na frontách i v zázemí. Dělal proto maximum možného, zmiňme jen takzvanou Sixtovou aféru, Francie ukončit válku, neboť očekávala územní i ekonomické zisky, nekompetentní americké, respektive Wilsonovy zásahy do poválečného uspořádání střední Evropy, též vliv českých exilových politiků jednoznačně a velmi militantně usilujících o rozklad Rakouska-Uherska a rovněž v neposlední řadě zrada ministra Černína a admirála Horthyho. Roku o půl století byly poraženy zhoubnou válkou, ekonomickým zhroucením většiny válečných mocností, bouří nacionalismu a vlivem bolševických revolucí. Slušným mužem, který během války zastával odpovědnou pozici, ale neposlouchal ho. Podunajská monarchie se tedy za známých okolností rozpadla a Karel I. se svou rodinou byl vítězi nemilosrdně. Osobnost a jeho mučednictví přirozeně vzbuzuje trvalý obdiv a úctu. V roce 2004 byl Karel beatifikován. Během beatifikační mše 3. října 2004 Jan Pavel II. Pronesl tato slova. Nejdůležitějším úkolem křesťana je hledání, rozpoznávání a následování Boží vůle v každé záležitosti. Křesťanský státník, císař a král Karel I. přijímal tuto výzvu každý den. A na závěr mi dovolte, dámy a pánové, tlumočit pozdrav českého představeného modlitební ligy blahoslaveného Karla Rakouského za mír mezi národy, pana doktora Milana Nováka. Mám rovněž vyřídit, že je v duchu s námi, byť nemůže být přítomen osobně. Děkuji vám. Děkuji panu architektu Pásovi. Teď bude následovat obřad požehnání kapličce a zasvěcení blahoslavenému Karlovi. Poté zazní slavnostní salva na počest našeho císaře. Syna i Ducha svatého. Amen. Milost Ježíše Krista, který je korunou a slávou všech svatých, kéž je s vámi, se všemi. I s tebou. Chtěl bych vás všechny také srdečně pozdravit, poděkovat za to, že jste mě pozvali sem v této kaplice v dnešní slavnostní příležitosti. Církev a věřící staví kapličky, protože je pro nás v dobrém k následování. Jejich příjmu a půjdu. Amen. Věd! Zasílit! Pak! Kdo zde? Chraň! Jo, na slavu, vidíte? S tím autem se člověk... Tam je 2012. Ta červená písmena dohromady dávají těch 2012. No. Já jsem si říkal, že se vás musím zeptat.
nazývá se to chronogram. A je to tak, že v nápisech na voltářích, na stavbách a tak, máte souvislý latinský nápis a v něm jsou vyzlacený nebo vyčervený prostě písmena, většinou. A ruší se to tak, že si je napíšete od nejvyššího čísla, což je M, až po nejnižší, což je I, jednička. A opíšete si je, tak je to nejjednodušší, opíšete si je a pak to sčítáte. Tady to bylo strašně jednoduché, protože jsem všechny písmena měl, čili nemusel jsem dělat třeba tisícovku ze dvou pětistovek a podobně. Čili tady máte X, MM je 2000, X a dvě I je 12. Jo, také podobně. Jo, 2012, jako datum teda opravy. Pohyb.